Dobrý den, dnes si něco povíme o analýze prvků ve vlasech. Já se jmenuji Jaroslav Orlík, jsem internista, gastroenterolog a pomáhám lidem k tomu, aby si zlepšili zdraví a životní styl. Proč o analýze prvků ve vlasech? Protože za svůj celý lékařský život jsem přesvědčený o tom, že má smysl hlavně prevence a nejenom léčit jednotlivé nemoci, a stopové prvky v tom hrají obrovskou roli. Ale než si budeme povídat o té samotné diagnostice, tak bychom si řekli, jak se projevuje nedostatek některých stopových prvků. Nebo lépe řečeno, jak se projeví, když bychom vám ten stopový prvek vůbec nedávali. Pokud nebudete dostávat žádný stopový prvek, pak v podstatě proběhne to onemocnění nebo ten vývoj nedostatku v 5 takových fázích. A já vám to ukážu na příkladu hořčíku. Představte si, že bychom vám vůbec nedávali hořčík. Nebudete mít hořčík v tekutinách, nebudete mít hořčík ve stravě a nebudete hořčík brát ani v tabletách. Jak to bude vypadat? V té první vstupní fázi se budou vyčerpávat zásoby hořčíku, které máte uvnitř buněk, pokud teda nějaké jsou. A vy to na sobě nepoznáte, nedá se to poznat ani žádným laboratorním vyšetřením. Následuje potom biochemická fáze, a to je fáze, kdy vy se cítíte ještě úplně dobře, ale uvnitř buněk už se dá prokázat nedostatek hořčíku. Buď se to dá vyšetřit tak, že vyšetříme ten hořčík uvnitř třeba červených krvinek, nebo vezmeme biopsii z nějaké tkáně a tam zjistíme nedostatek hořčíku uvnitř buňky. Ale nedá se to zatím zjistit vyšetřením krve, zatím vy nemáte žádné potíže, cítíte se úplně normálně. Pokud ale dále vám nebudeme dodávat žádný hořčík, pak najednou začnete mít nějaké zdravotní potíže. Prostě to už nebudete to vy, nebudete se cítit ve svojí kůži, budete trošku více unaveni. První 2 týdny si řeknete, asi jsem se přetáhl nebo přetáhla, možná jsem se přepracoval, potřebuji dovolenou. Vezmete si dovolenou a odpočinete si, ale protože nedostáváte hořčík, pak se ty vaše problémy budou dále prohlubovat. To znamená, že už to nebudete pociťovat jako úplně normální, a protože nejste zvyklí být nemocní, tak si zajdete za svým ošetřujícím lékařem. Většinou na ten první pokus to je praktický lékař, zajdete si za svým praktickým lékařem, on si vás vyšetří a nic na vás nenajde. Udělá vám vyšetření krve, možná vám provede vyšetření moče a budou tam všechny výsledky úplně v pořádku. Tak vám doporučí, abyste si trošičku odpočinuli, možná abyste si zrelaxovali, tak vy si vezmete ještě 1 týden dovolené navíc. Ale po tom týdnu to bude pořád ještě horší a horší. Přijdete znovu za svým ošetřujícím lékařem, on si vás znovu vyšetří a znovu na vás nic nenajde. To znamená, že vás pošle k odborníkovi. V téhleté fázi řekněme k internistovi. Ten se na vás podívá jako na celého člověka. Kromě toho laboratorního vyšetření vám vyšetří taky pravděpodobně EKG. Možná, že vás pošle na rentgen srdce, možná, že vás pošle na nějakou ultrasonografii, na nějaké ultrazvukové vyšetření a stejně na vás nic nenajde. Takže vám doporučí znovu, abyste se 2 týdny tak trošku nepřemáhali, abyste si odpočinuli. Za 2 týdny si vás pozve na kontrolu a za 2 týdny na vás znovu nic nenajde. Takže vás pošle na vyšetření do nemocnice. Lehnete si na interní oddělení a tam udělají všechna možná vyšetření. To znamená, znovu udělají všechna laboratorní vyšetření, natočí EKG, udělají ultrazvuk, možná udělají CT, možná udělají magnetickou rezonanci, a nic na vás nenajdou. To znamená, že vám vysvětlí, že pravděpodobně máte nějaké psychosomatické onemocnění, nebo možná jste trošku neurotik. Doporučí vám možná relaxaci, možná vám doporučí psychologa, možná vám doporučí psychiatra, možná vám nasadí nějaké psychofarmakum. Vy to všechno vezmete, ale pořád vám nebude líp. Do té doby, než to přijde do té 4. fáze, které říkáme klinická fáze, protože v téhleté už začnete mít projevy, kdy i lékař to pozná. V téhleté fázi začnete mít různé křeče, začnete mít mravenčení v končetinách, možná dostanete trochu i bušení srdce, občas vás bude bolet hlava.
A váš obvodní lékař vás pošle k neurologovi, kde se udělá specializované vyšetření, kterému se říká elektromyografie, čili EMG. A na tom vyšetření uvidí ten lékař takové záškuby, takové kmity, které jsou typické pro takzvanou tetanii. A řeknou, jo, vy máte latentní tetanie, nebo někdy se tomu říká taky neurogenní tetanie. A to znamená, že potřebujete hořčík. A pokud máte osvíceného ošetřujícího lékaře, pak vám dává hořčík, dává vám ho ve správných dávkách, ve správnou dobu a berete ho a uzdravíte se. Pokud byste ho nedostali, pak to projde do té poslední fáze, které se říká anatomická, a v té anatomické fázi potom dojde k poškození jednotlivých orgánů a nakonec to vede až ke smrti. Do té organické fáze nebo do té anatomické fáze už to většinou dneska v Evropě a v České republice nedochází. Ano, lidé jsou diagnostikováni dříve. Ale proč o té fázi mluvíme? Mluvíme o tom proto, že běžný nedostatek stopového prvku jsme schopni diagnostikovat až v té klinické fázi. A ne ještě úplně každý, protože třeba hořčík je nitrobuněčný jont. To znamená, že i v té klinické fázi vyšetříme krev, uděláme vyšetření hořčíku v séru a zjistíme, že máte normální hodnotu hořčíku, zatímco uvnitř buněk toho hořčíku je málo. To znamená, pokud by se v laboratoři udělalo vyšetření hořčíku v červených krvinkách nebo v krevních destičkách, pak se tam zjistí už nedostatek. Zatímco my jsme schopni vyšetřením vlasů zjistit ten nedostatek hořčíku už v té biochemické fázi. To znamená ve fázi, kdy vy si cítíte ještě úplně zdraví. To je ten význam, proč děláme analýzu prvků ve vlasech. Protože jsme schopni preventivně, dříve už s předstihem několika let, někdy s předstihem desítek let, zjistit určité tendence k onemocnění a na základě tohoto onemocnění potom jsme schopni těm lidem vyšetřeným doporučit, jak se správně mají stravovat, jaké mají brát doplňky stravy, jak se mají vyrovnávat se stresem, jak mají správně relaxovat. A to potom vede k úpravě zdravotního stavu a k dlouhodobému zdraví. Chtěl bych tady jenom říct ještě na závěr to, že analýzou prvků ve vlasech my nezískáváme diagnózu jednotlivých nemocí, tak jak jsme zvyklí v nemocnici, kde přijdete za lékařem, on vás vyšetří a řekne, máte cukrovku, nebo máte vysoký krevní tlak, nebo máte zápal plic. Ale analýzou prvků ve vlasech získáváme biochemické tendence, biochemické trendy, kam ten organismus směřuje. To znamená, že na základě té analýzy prvků ve vlasech vám můžeme říct, budete nebo máte tendenci k vysokému krevnímu tlaku, máte tendenci k cukrovce, máte sníženou imunitu a pravděpodobně budete dostávat nějaké infekční onemocnění, nebo máte tendenci k ateroskleróze a pravděpodobně se nevyhnete srdečnímu infarktu nebo ateroskleróze, pokud s tím nebudete něco dělat. A to něco vám bude doporučeno. To znamená na základě té analýzy, na základě biochemických trendů potom vám lékař-konzultant doporučí, jak se správně máte stravovat, které doplňky stravy máte brát, jak se máte vyrovnovat se stresem, abyste byli zdraví. Takže to je dneska ode mě ohledně analýzy prvků ve vlasech všechno. Dělejte něco pro zdraví a zjednodušte si život díky lepšímu zdraví. Děkuji za pozornost.